mobil, peníze, oblečení. Knížku, slaží brýle a mobil. Manželku, jednoho syna a druhého syna. No rozhodně bych si vzala knížku, pak bych si vzala mobil a teďko asi fotografii mý rodiny. Knížku, ibalgin a míč. Tak bude to telefon, doklady a nějaké oblečení. Tak ten míč, mobil a nějaký... No, vzal bych si rugbystický míč, abych se mohl jako házet. Kartáček do zuby a normálně jako vodu hlavně. Počítač, kolo a přítelkyni. Fotbalovej míč, baterku a prut. Tři věci. Nůž, fotbalový míč a telefon. Rodiče bych vzal s sebou a nějaký hygienické potřeby a lásku. Loď, pádlo a věci na vodu. No tak já to řeknu trošku zlehčeně, tak vzal bych si prut na ryby, vzal bych si nějaký hezký víno k tomu, no a čekal bych, až tam pro mě někdo přijede. Určitě, kdybych mohl vzít loď, jak se vezmu loď, protože to abych se dostal tam teď. No a nevím, asi přítelkyni. Přítelé, rodiče a helikoptéru. A basketbalový míč by si nevzala? Basketbalový míč bych si vzala jako určitě čtvrtou věc. Záleží, kde by ten opuštěný ostrov pochopitelně byl. Kdyby to bylo někde na severu, někde u Grónska, tak by se hlavně musel teple obléknout. Kdyby to bylo někde, řeknu třeba Maledivy, což je něco nádherného, no tak pochopitelně bych vzal manželku. To bez toho by to nešlo. A potom... Lehké oblečení, kde by si mohl zasportovat, zaplavat si a tak dále. Asi bych si vzala nejlepší kamarádku, abych se nenudila. Pak bych si vzala míč, aby jsme tam měli spolu co dělat. A pak bych si vzala asi polštář.